Šárka Trojičková, jsem koordinátorkou projektu Zdravé město a místní agenda 21. Jak tak po vás koukám, někdo už tady byl asi, někoho i znám z různých akcí, které vlastně připravujeme i mimo. A já přidám slovo panu místostarostovi. Já vás tady vítám. Tak, na začátek první dobrá zpráva pro vás. Všichni mě tykejte, jsem Roman, bude to jednodušší, protože budu se chodit mezi vám a budeme možná diskutovat vašich stolů, takže normálně mě tykejte, není s tím vůbec žádný problém. Tu práci budete mít náročnou, protože máte vytipovat zásadní věci, každý sedíte u nějakého stolu, u nějakého tématu a podobně, nebojte se tam dát velké věci, ale i někdy drobné věci. Nebojte se toho, protože malé věci, na ně se zapomíná a pak všem chybí takové ty drobnosti. Jako první napsali modernizace sportovní haly, myslíme tím Sokolovnu tady na náměstí. Dále financování mládežnického sportu, aby ty týmy některé dostávaly více financí, aby mohly jezdit na více těch sportovních akcí, na ty soutěže, aby měli dostatečné vybavení. Dále za třetí jsme vybrali sportovní akce partnerských měst, že by to bylo zajímavé, kdyby přijeli z těch partnerských měst a něco se tady pro ně uspořádalo, ať je to turnaj třeba ve hokejbale nebo fotbale nebo prostě v čemkoliv. Za čtvrtý rekonstrukce hřišť, například na Šancích nebo Vítané Jedlého, jsou tam takové drobnosti, že třeba tam třeba na tom Vítané Jedlého, tak tam je takový pletivo a prostě dost často jsou v nich díry a když já jsem tam dřív hrával, tak to dost často lístalo do oken lidem a nebyli zrovna spokojení, jak jsme tam moc hrát nemohli, jak jsme museli chodit dost daleko jinam. Dále akce pro rodiče s dětmi, aby třeba by ty rodiče, ty děti zapojovali víc do těch sportů, protože v dnešní době ty děti furt jsou na těch tabletech, těch telefonech a sportu se vysoce vyhýbají, takže by to chtělo nějaké jako pro ty rodiče, aby do toho víc dostávali, že jim nedávají vůbec šanci chodit do těch sportů. No, nemyslím si, že by to bylo úplně smrtelně důležitý, ale například silnice podél chodinky u stadionu si myslím, že je v dost špatném stavu. Je frekventovaná je docela dost, jezdí tam docela i ve velkým množství cyklisti. A určitě by si zasloužila, aby byla zrekonstruovaná. Například tohle. Tak, já děkuji. A pojďme hlasovat o dopravě v městě, jestli do top 10 patří problematika špatného stavu silnic ve městě. Hlasujeme teď. Takže těsně, ale prošlo to, 55%, 5 proti, 5 se zdrželo, 1 nehlasoval. Návrh byl přijat. Tak, můžeme k dalšímu tématu. No, tak já si myslím, že to bylo určitě hodně komplexní. Všechno jsme si vyzkoušeli. Uviděli jsme, jak to tady funguje a já jsem rád, že jsem byl toho součástí, že jsem mohl si vyzkoušet všechny různé pozice a hlavně, že jsem mohl diskutovat jak tady s panem kolegou, tak se všemi ostatními. Mně se taky líbilo, že jsme vlastně mohli diskutovat ať už mezi sebou, nebo si vyzkoušet tu roli toho zastupitelstva a jednat o různých problémech města, ať už životního prostředí nebo životního stylu. Mě to bavilo právě, tady jsem zjistila, jako jak to chodí na tom městě, jak o čem hlasujou a tak, a jak to jako sam dohadujou, a že to je vlastně všechno o kompromisu a o tom, aby si každý prosadil vše, co chce a nebyl vlastně, jakoby, když to řeknu, podplácen. No, mám teda z toho velmi dobrý pocit, čekala jsem to teda, že to bude trošku probíhat jinak, právě naopak mě to příjemně překvapilo, že jsme se tady mohli jakoby vyjádřit k těm různým návrhům, co jsme
vlastně chtěli prosadit a celkem jsme všichni o tom diskutovali a buď jsme to schválili, nebo ne. Chtěli jsme připravit pro ně novou záživnější formu, proto jsme se sešli, dali hlavy dohromady a vymysleli jsme, že by si vyzkoušeli vlastně roli zastupitele, takže jsme pro ně připravili i hlasování prostřednictvím hlasovacích zařízení zastupitelů. Přiblížili jsme jim, jak vlastně zastupitelé pracují a chtěli jsme přimět trošku i k takové jakoby odpovědnosti za to své rozhodnutí, aby přijali svou odpovědnost a dokázali si svůj názor obhájit. Zpočátku pracovali klasicky v pracovních skupinách. Bylo 7 pracovních skupin, které byly zaměřeny na oblasti celkového rozvoje města, jak jsme zvyklí z velkého desatera, to znamená oblast životního prostředí, dopravy, prevence kriminality, výchovy, vzdělání, sportu, volného času, kultury, až to vlastně postihne celý rozvoj města. Poté vlastně se zaměřili, vidíte na flipchartových papírech, kdy pracovali a zaměřovali se na vlastně sestavení námětů a z těch námětů poté si zvolili 2 největší problémy, které postupovaly vlastně do toho top finále a o kterých poté rozhodovali prostřednictvím hlasování. Sešlo se na 50 studentů ze středních škol a 27 tedy z nich se poté náhodným výběrem stalo zastupiteli, převzali svou roli. A co musím říct, mně se líbilo, že se nebáli diskutovat, obhajovat své názory, protože byla to pro nás vlastně věc nová. A myslím si, že na poprvé se to povedlo, i když nějaké mouchy na vychytání pro příště budou, ale pokud o to mají zájem a hodnotili to kladně, určitě se budeme snažit pro příští rok to připravit už úplně naostro. Co jsme nestihli, tak byla vlastně problematika, kdy jsme chtěli sestavovat rozpočet pro ty top problémy, které vyhlasovali, ale z hlediska času už jsme se do toho nevešli, takže to určitě připravíme na ten příští rok. A co vlastně nám z toho vzešlo? V oblasti kultury by si přáli rozšířit nabídku krytého kina, nebo potom modernizovat sportovní halu, realizovat sportovní akce s partnerskými městy, ale i z oblasti dopravy třeba řešit vysokou hustotu provozu a řešit opravy silnic, které jsou ve špatném stavu, podporovat rozvoj biodiverzity a to výstavbou dalších broukovišť a květnatých luk a také podporovat studenty na jejich cestě k finanční nezávislosti, to v oblasti vytváření podmínek pro studentské brigády a podporovat místní podnikatele ve veřejných zakázkách, především v oblasti zemědělství a v řemeslech. Paní Troničko, a kdo s tím nápadem toho hlasování přišel? To se opravdu velmi povedlo. No, přiznám se, tak prvotně jsem měla pocit, že musíme tu formu dát trošku jinou, změnit to, takže jsme se sešli s panem místostarostou Romanem Málkovým, dali hlavy dohromady a tak nějak vzešlo to ze společné diskuze.